Já vám přeju krásný den u dnešního živého vysílání tady na stránce Detoxikuj život. A tématem pro toto vysílání je sebehodnota. 7 takových kroků, které vám pomůžou na té cestě, pokud si svou sebehodnotu chcete budovat. Mé jméno je Bára Englišová, pro ty z vás, kteří jste tady poprvé, a jsem autorkou projektu Detoxikuj život a zároveň píšu knížky. Já bych chtěla, abyste věděli, že toto vysílání je tady proto, že ve vašich mailech, ve vašich komentářích, které píšete pod moje příspěvky, se velmi často toto téma objevuje. Ptáte se, kde sebrat sebehodnotu, jak to udělat, abyste ji měli. Ptáte se, jak docílit toho, abyste věřili sami sobě, abyste o sobě nepochybovali, abyste neochvějně mohli nějakým způsobem budovat tu svoji originální osobnost, kterou jste byli, když jste se narodili. A ty dotazy se kupí a kupí a kupí a já jsem se rozhodla, že toto vysílání bude trošku netradiční v tom, že se budu snažit vám opravdu dát 7 rad, které nějakým způsobem se osvědčily mně v mém životě. To znamená, jsou to věci, které praktikuju já, jsou to věci, které praktikují moji přátelé nebo lidi kolem mě, kteří nějakým způsobem opravdu chtějí se posunout na té své cestě dál. Takže já vás ještě jednou zdravím u tohoto vysílání, které jsem avizovala pouze dnes na Instagramu, takže pokud nemáte Instagram, tak se o něm zřejmě dozvídáte až teď, když vám přijde notifikace, a pevně věřím, že si uděláte ten čas si ho poslechnout. A pokud ho právě teď nemáte, tak to nevadí, protože vám zůstane v záznamu na této stránce. Sebehodnota jako taková je základ všeho. Pokud neznáte vlastní hodnotu, pokud nevíte, jak s ní pracovat, jak ji budovat, jak ji eventuálně posilovat, a jak ji rozšiřovat, aby zaplavila vaši bytost. A jenom bych chtěla upozornit, že to nemá opravdu nic co dočinění s egocentrismem. Je disciplína, která je o každodenní práci. Je to o každodenním úsilí najít balanc mezi tím, kdo jsem, a balanc mezi tím, koho vlastně ukazuju světu kolem sebe. A dneska vám řeknu opravdu 7 specifických věcí, které pokud byste dodržovali anebo se snažili jim dát pozornost alespoň po dobu 2 týdnů, tak vám garantuju, že se okolí k vám začne chovat jinak, protože vaše sebehodnota se rozhodně navýší, začne se jako pucle stavět dohromady a začne z vás vyzařovat. A ve chvíli, kdy vy máte sebehodnotu a kdy vy vyzařujete vibraci, která s ní rezonuje, tak se nemůže stát nic jiného, než že okolí vás přesně tímto způsobem začne vnímat. A o tom to celé je. Aby vaše okolí a všichni lidé, kteří nějakým způsobem vstupují do vašeho života, vnímali, kde se pohybuje vaše vibrace, vašeho energetického pole, a mohli na ní reagovat. A pokud vaše vibrační pole vypráví něco o tom, že si nevěříte, a že si přijdete jako lůzři, a že si přijdete, že za nic nestojíte, protože jste udělali přece spoustu a spoustu chyb, které vám někdo velmi rád neustále připomíná, tak takové přesně energetické pole máte kolem sebe, a pak se velmi často stane, že se najde ve vašem okolí člověk, který toho chce zneužít. To znamená člověk, který je dominantní nebo manipulující, člověk, který nějakým způsobem bude ovlivňovat váš život a vytvoří ve vás závislostní vztah. Pokud naopak budete sebehodnotu budovat a utvoříte kolem sebe energetické pole, které bude mluvit o tom, že si věříte, že víte, jak jste hodnotná bytost, že víte, za co stojíte, a nebudete se definovat tím, co jste udělali špatně, anebo tím, co jste mohli udělat někdy lépe, tak máte velký potenciál, že do vašeho života budou opravdu vstupovat jenom lidé, které tam chcete vidět. Tak, a jdeme na to. První věc, která je velmi důležitá, je,
abyste dokázali ze svého života vyhodit lidi nebo nějakým způsobem opravdu vyřadit lidi a opustit vztahy s těmito lidmi, kteří chtějí, abyste byli někdo jiný, než jste. Takových lidí v našich životech bývá velký počet, i když si to často neuvědomujeme. Bývají to ti lidé, kteří vás neustále jakoby deprimují dialogem, který s nimi vedete. Lidé, kteří od vás očekávají, že je budete bavit, anebo naopak, že je vždycky vyslechnete, že jim vždycky pomůžete, ale vlastně je nezajímáte vůbec vy. Nezajímají se o to, jak se přitom cítíte, jestli to chcete dělat, jestli náhodou nechcete vlastně dělat úplně něco jiného. A ve chvíli, kdy se to stane, a vy ve vašem životě máte chuť něco změnit, tak tito lidé bývají naštvaní a snaží se vám to jakýmkoliv způsobem překazit. Takže, pardon, první rada. Vyřaďte nekompromisně ze svého života lidi, kteří chtějí, abyste byli někdo jiný. Pokud je nemůžete vyřadit, tak s nimi omezte kontakt nebo je zablokujte v mobilu a buďte nekompromisní alespoň na těch pár týdnů, abyste pochopili, jak obrovskou moc měli nad vaším žitím. Protože dokud to neuděláte, tak nejste s to si to uvědomit. Druhá věc, která je velmi důležitá, pokud vaše sebehodnota má stoupat a ne klesat a má se nějakým způsobem ve vašem životě zabydlet, je, že se naučíte přestat prosit o ocenění, protože víte, my to tak máme. My velmi často děláme věci a říkáme věci jenom proto, protože za ně očekáváme ocenění, nějakou pochvalu, nebo nedej bože cit, že vás má někdo rád, nějaké vyjádření citu. A myslíme si, že čím víc takových věcí budeme dělat a tím víc jakoby toho ocenění dosáhneme, tak tím větší naše sebehodnota bude. A ono je to přesně naopak. Čím víc vy se budete doprošovat, tak tím víc vy vlastně snižujete svou hodnotu a ti lidé to tak vnímají. To znamená, čím víc vy jste v závislostním režimu, vy se doprošujete, vy prosíte o pozornost, vy nějakým způsobem se snažíte zalíbit, tak tím víc u těch lidí klesáte. Protože lidé, kteří toto dělají, nejsou ve fázi, kdyby dokázali ocenit, co jim nabízíte, ale ani to oceňovat nechtějí, protože leckdy jim to jedno, kdo jim to nabídne. Ale jsou v módu, kdy jim dojde, že pokud toto všechno děláte a žebráte tím o to ocenění, takže v jejich očích vlastně ta vaše sebehodnota klesá. A ve chvíli, kdy vy zpátky nedostanete pak ani to ocenění, ale naopak ujištění díky chování té protistrany o tom, že o té vaší hodnotě nemají valné mínění, tak vám bude ještě mnohem, ale mnohem hůř. Třetí věc, která je velmi důležitá na vaší cestě k sebeocenění, je rovnováha mezi tím, co říkáte a co děláte. My velmi často říkáme spoustu věcí, protože něco vyslovit je poměrně jednoduchá záležitost. A hrábněte si do svědomí a položte si otázku, kolikrát jen tak z plezíru jste něco slíbili nebo řekli a pak jste to zkrátka neudělali. Pokud není rovnováha mezi tím, co vy říkáte a rovnováha mezi tím, co děláte, tak vychýlíte jazyček té váhy natolik, že ta nerovnováha ve vašem životě způsobí kolísání vaší energie. Kolísání energie, kolísání neprospěšné energie a dostanete se do fáze, kdy budete sebou jakoby pohrdat, budete nad sebou opovrhovat, ohrnovat nos a budou to cítit lidé kolem vás, protože si budete vědomi toho, že nedržíte vlastní slovo. Proto važte slova a pokud už je nevážíte, tak se snažte opravdu naplnit skutkovou podstatu toho, co slibujete. Tak čtvrtá věc.
Tu jsem nazvala plochá atraktivita, protože my lidé velmi často naší sebehodnotu odvíjíme od toho, jak vypadáme. Myslíme si, že pokud zlepšíme naše tělo, nebo naše vlasy, nebo naší tvář, cokoliv, pinožíme se za tím, abychom vypadali co nejlíp, lítáme po různých procedurách a holičích a cvičíme a nejíme a držíme diety. A máme pocit, že pokud to všechno vydržíme a pokud to všechno budeme dělat, takže budeme atraktivnější z toho fyzického hlediska a naše sebehodnota se tím zvýší. Víte, to je velmi krátkozraký pohled na věc, protože netvrdím, že pokud se člověk cítí lépe ve svém těle, anebo pokud se cítí lépe, má-li určitý vzhled, určitý typ vzhledu, že to nepomůže našemu sebevědomí, ale naše sebehodnota tím rozhodně nestoupne. Naše sebehodnota stoupá tím, že kultivujeme naše nitro. To znamená, že si umíme bez prodlevy a kdykoliv odpovědět na otázku, kdo jsme, co žijeme, jak definujeme smysl života, za čím jdeme, co je naše poslání. A pokud známe odpovědi na tyto otázky, tak kultivujeme to, co máme uvnitř. Kultivujeme naše nitro a v takovou chvíli se můžeme dostat do bodu nebo do fáze, kdy naše sebehodnota poroste. Protože pokud odpovíte na větší množství těchto otázek, které vlastně nám posílá naše duše a které se vážou k určité úrovni našeho vědomí, tak naše sebehodnota nebude tolik kolísat, protože každý člověk chce vědět, proč tady je a jaký je smysl života a každý člověk chce vědět, za čím vlastně směřuje. A pokud si to dokážete takto zvědomit, tak máte další dílek do vašeho pucle v pořádku na svém místě. Pátá věc, která mi přijde důležitá k tématu sebehodnota, je vztah. Víte, vztahy v našem životě naší sebehodnotu můžou úplně zabíjet a zašlapávat, anebo ji naopak můžou kultivovat, udržovat živou a můžou nám pomáhat, abychom měli pocit, že letíme, že žijeme, že tady opravdu jsme. A můj děda měl na to velmi, velmi jednoduchou poučku. Pokud jste v jakémkoliv vztahu, ať už partnerském, nebo pracovním, nebo rodinném, to je jedno. Tak pokud máte pocit, že když v něm jste, že se cítíte lépe a zvládnete společně mnohem více, než když jste sami, tak jste tam správně. Tak tam je podporující aspekt a ten vztah je pro vás přínosem. Pokud jste ve vztahu, kde máte pocit, že zvládnete mnohem méně, cítíte se opravdu strašně, protože ten druhý na vás vidí nedokonalosti a má neustále připomínky, ať už k tomu, co děláte, nebo k tomu, co chcete, nebo jak vypadáte, nebo nakonec i že dýcháte, tak ten vztah pro vás určitě prospěšný není a má vliv na vaši sebehodnotu, ale destruktivní. Takže se zamyslete nad svými vztahy, alespoň nad 5 vztahy, které máte ve svém okolí, a zkuste si odpovědět na tu jednoduchou otázku, kterou mi vždycky říkal můj děda, už když mi bylo 12 let. Zkrátka, cítíš se v tom vztahu lépe a zvládneš mnohem více, když v něm jsi? Podporuje tě ten člověk? Většinou se tenkrát jednalo o kamarádky na základce, které jsem třeba řešila a tak dále. A když se zamyslíte nad tou otázkou, tak ta odpověď je intuitivně vždycky velmi jednoduchá. Nemusíte nic vymýšlet. A je pak jenom na vás, jak si k tomu postavíte a jak moc vám záleží na tom, aby vy jste vnitřně se cítili dobře. Tak, 6. bod. Taky velmi, velmi ožehavé téma. Je to minulost, protože výlety do vaší minulosti musí být vždycky vaší volbou a ne únikem.
Pokud máte pocit, že tady z toho přítomného života musíte neustále unikat do minulosti, abyste jakoby žili, aby vás něco zaujalo, aby vás něco bavilo, abyste zkrátka tady byli, tak je to špatně a nefunguje to a není to prospěšné. Zatímco pokud v minulosti hledáte opravdu jenom okamžiky, které ve vás vyvolaly krásné emoce, které vás někam posunuly, to znamená takové ty euforické okamžiky, například, že jdete po lese a zasníte se nad tím, jak se vám narodilo první dítě, nebo jak jste se vdávala, nebo vdávali, oženili, nebo jak jste vyhráli nějakou cenu, to je jedno. Prostě pokud do minulosti chodíte vytahovat pouze vaše euforické pocity, tak je to v pořádku a na té cestě vám to pomáhá. Pokud máte minulost jako únik, hrabete se v tom, co všechno jste pokazili, neudělali, nedotáhli a tak dále, tak je to destruktivní a upusťte od toho. Nikam to nevede. A sedmý bod, který mi přijde velmi důležitý, je, abyste se naučili ve vašem životě detekovat původce bolestí. Víte, mnoho lidí v našem životě nám způsobuje bolest. Tím, že nás ignorují, tím, že nás nechtějí pochopit, tím, že je nezajímá, jak se cítíme, tím, že jsou k nám nadřazení, tím, že nás ponižují, urážejí a tak dále. Vy moc dobře víte, s kým když jste, tak se cítíte špatně. To znamená, že vaše nálada udělá takhle jako houpačku dolů. A když jdete od toho člověka, nebo z té situace, nebo z toho setkání, tak jste jak vyždímaný citron. A pokud to tak je, tak to ukončete, protože na co čekáte? Bude se to opakovat, bude se to zesilovat a s vaší sebehodnotou to bude dělat obrovské věci. Takže víte, pokud chcete sebehodnotu opravdu kultivovat a na té cestě osobního rozvoje a prospěšného myšlení se někam posunout, tak zkuste těchto 7 bodů aplikovat na ten váš život. A napište mi do komentáře, s kterým bodem máte vy, právě vy, největší problém a proč. A potom, pokud si vzpomenete a dodržíte těchto 7 kroků ve vašem životě dělat, mi napište za 2, za 3 týdny, jak se vám to daří. Protože kdyby každý z vás zvládl na těchto 7 bodů si vzpomenout a dělat je aspoň 2x, 3x denně, tak se vaše životy změní. Tak jo, já vám přeju krásný podvečer, děkuju, že jste se připojili. A budu se těšit příští týden u dalšího živého vysílání, které je opět na takové ožehavé téma, které nese název závist a žárlivost. To znamená, témata v tom vysílání probereme dvě, další dvě témata, o které si často píšete. Jsem ráda, že jste přišli a děkuju, že jste, protože bez vás by projekt Detoxikuj život nemohl dýchat. Mějte se krásně.